Ahoj, jmenuji se Andrea Babáková, je mi 21 let. Aktuálně studuji na provozně ekonomické fakultě Mendelovy univerzity. Tanci se věnuji již od svých 5 let. Nyní působím v tanečním studiu No Feet jako lektorka a choreografka. Vedu zde kurzy pro úplné začátečníky, ale také i pro pokročilé stepaře. Snažím se i tvořit soutěžní choreografie mladším stepařům. Každý rok se zúčastním i seminářů se zahraničními lektory a tyto zkušenosti a dovednosti bych vám ráda přidala, proto se na vás budu těšit.